Tohle bude tutoriál na NetFab Basic. Měli byste k němu mít nějaké informace z našich výukových materiálů, takže už čistě jenom prakticky. Mám tady 4 STL soubory, začneme nějakým hezkým, třeba tady Keep Correct. Já si ho otevřu v NetFab Basicu. NetFab Basic ukazuje takhle zeleně, tady vpravo dole není žádný vykřičník, to uvidíme později, takže ho považuje za správnou a validní mesh. Pravým tlačítkem s tím můžu rotovat. Co je pro mě důležitý, je režim opravy. Režim opravy je tady pod tím pluskem. Když to pustím, tak se to změní. Bledě modrý trojúhelníky je jejich čelní strana. Červený trojúhelníky, který tady nikde nevidíme, jsou zadní strana. Teďka pravým tlačítkem myši, tím jak to můžu otáčet. Co je hezký, tady jsou nějaký stavy, kde si je můžu aktualizovat. Případně si je tady zaškrtnout, ať se to aktualizuje automaticky. Má to 18 hran, 12 trojúhelníků, jednu skořepinu, 0 okrajů, 0 neplatně orientovaných trojúhelníků a 0 otvorů. To je úplně ideální stav pro takovou kostku. Pokud bych chtěl něco měnit, tady mám nahoře vybírací operace, trojúhelník vybírá trojúhelníky, se shiftem, teď držím shift, můžu mít 2 nebo víc. Tohle to vybírá plochy, to znamená celou takhle tu stranu, pokud to je zaoblený, tak to tak nějak aproximuje. Tohle vybírá skořepiny, tady v tom případě máme 1, takže nám to vybere úplně všechno. Když vyberu jeden trojúhelník, můžu ho klávesou delete smazat, případně pokud bych nechtěl použít klávesnici, tak tady je trojúhelník s křížkem odstranit vybrané trojúhelníky. Když bude vybraných víc, tak to odstraní samozřejmě víc. A vidím dovnitř. Vidím červený trojúhelníky, jejich zadní strany. Vidím tady žlutou hranu, ta označuje hranu, která má jenom jeden trojúhelník, což je špatně, jak už víme. A pokud bych chtěl trojúhelník přidávat, tak je tady plus trojúhelník. Tomu řeknu jedna hrana, ona takhle změní barvu, natáhnu to na druhou a ona mi to nabízí. A když na to kliknu v tu dobrou chvíli, tak to udělá trojúhelník. Můžu to udělat i tady na tu spodní, funguje to stejně. Kliknu a mám to hotový. Co je důležitý v NetFabu při té v tom režimu těch oprav, tak nefungují klávesové zkratky jako Ctrl-Z, nebo nejde dát zpět. Zpět prostě tu opravu celou úplně vymaže a o všechno přijdete. No a vy můžete tady vpravo aplikovat opravu a můžete tady zachovat původní objekt. Pak se vám tady vpravo postupně ty objekty vrství a vy můžete zase jít opravu, něco tady udělat a tak dále. Když to udělám, zachovám původní, tak tady můžu kliknout pravým na export objektu jako STL a uložit si ho. Jde tady samozřejmě dát i uložit, ale to ukládá soubor typu nějaký NetFab Project, nebo tady vidíte FabB Project, který zase umíte říct jenom ten NetFab. Když toho vyskáču, nechci uložit nic a otevřu si tu špatnou kostičku. Na první pohled je to tady taky zelený, jediný rozdíl je tady ta čára, která tam předtím nebyla, ale to mě tolik netrápí. A co mě trápí, je tady ten obří červený trojúhelník v tom seznamu, pak tady je maličkatej u té konkrétní meše, u té konkrétní verze, nebo jak bych to řekl. Když to otočím, vidím tady, něco je tady divně. Abych to prozkoumal, lezu do opravního režimu. Červený trojúhelník značí, že ten trojúhelník je obráceně. Tady ta červená věc je díra, což můžu zjistit takhle, nebo tím, že má žlutý okraje. Tady ten trojúhelník má žlutý okraje, což je taky z nějakého důvodu špatně. Pojďme to opravit nejdřív ručně. Začnu třeba tady tím červeným trojúhelníkem. Označím si ho a najdu tady věc, která obrátí ten trojúhelník. To je tady tato. Převrácení vybraných trojúhelníků. Už je modrý. Pak tady potřebuji ucpat tu díru, tady si vezmu trojúhelník s pluskem, klik sem, je to dobrý a je tady tohle. Když si tady aktualizuju ty statistiky, vidím, že to má 3 skořepiny, 9 okrajů, 3 otvory, něco se mu nelíbí. Nejjednodušší způsob je způsob destrukční, já ten trojúhelník prostě odeberu, tam je ještě jeden, pořád je žlutej, tak ho taky odeberu a už tam je díra, tak ho přidám. To samozřejmě vyřešit i jinak a lépe, ale takhle to funguje vždycky. Teď, když to mám hotový, musím dát aplikovat opravu. V tomhle případě jsem si dost jistý, že to je v pořádku, můžu dát odstranit původní a buď tady v tom seznamu nebo přímo na ten objekt ho můžu exportovat jako STL a někam ho
uložit. Co je důležitý, když jste tady s tím opravovacím režimu a budete ty trojúhelníky jako ve velkým mazat, třeba smažu tenhle ten čtverec, tak už to v Netfabu teďka nezrekonstruju. Není možný tady v prostoru nikde udělat žádný bod a nemůžu prostě tady jako, můžu udělat maximálně tenhle trojúhelník, anebo ho připojit sem, ale vytvářím tím něco, co není úplně z hlediska meše v pořádku. Když tady kliknu na ten křížek dvakrát, tak o to přijdu a zahodím to. Toliko ke kostičce. Pojďme se podívat na něco komplikovanějšího. Je tady aligátor, který zase má tady trojúhelník s vykřičníkem, tady nějaký čárečky, zase ho pluskem opravím. Vidím, že tady jsou nějaké červené věci a nějaké žluté čáry. Mohl bych ty červené věci překlápět, ale co je s těma červenýma žlutýma čárama, to nezjistím. V tomhle případě je dobrý odstranit celou tu přední stěnu. Pokud jsou ty stěny rovný, tak se dají odstranit a pak poměrně jednoduše přidat. Pokud by byly zaoblený, tak se to už pak špatně přidává zpátky. No a vidím dovnitř. Můžete si všimnout, že tady je nějaký plátek, který mě nezajímá. Tak ho dám taky pryč. Tady je chyba, tak tam přidám trojúhelník. Tady je něco navíc. Tak to oddělám. Teď už to tak nějak jakoby vypadá dobře, ale až na tady ty žlutý věci. Tak pojďme tady prozkoumat akce, což jsou věci, které umí dělat hromadné úpravy, aniž byste vybírali trojúhelníky. Já mám podezření, že tady, kde jsou ty žlutý okraje, jsou nějaký duplicitní trojúhelníky, tak jako to bylo u té kostičky, takže můžu kliknout odstranění dvojitých trojúhelníků. A najednou to přestalo být žlutý, takže to opravdu tak bylo. Další věc, co tady mám, je tady tohle červený, tady jsou nějaký červený věci, které by neměly být červený zvenku. Můžu tady kliknout na opravit převrácené trojúhelníky a on to opraví. Buďte ale připravený na to, že tady tyhle ty věci občas udělají chybu, takže ne vždycky to jde takhle jednoduše použít. No a pak chci tady zaplátovat tady tu věc. Mohl bych to dělat trojúhelník po trojúhelníku, ale já tady udělám uzavřít všechny otvory. Mezi běžnýma otvorama a všema otvorama je rozdíl, že běžný jsou ty, které jdou zavřít trojúhelníkem nebo čtyřúhelníkem. Takže to tady není pravda, tak já zavřu všechny. Skoro dobře, až na to, že tady nám nějak bliká to očičko a je plný. Mohl bych teďka chtít dát zpět, ale vím, že to nejde, že bych o všechno přišel. Takže místo tohoto označení, co se přidalo, prostě zase tady smažu. A o co šlo? On tady našel polygon, což je tady ten velký obrys, a zacpal ho, a pak tady našel druhý polygon a taky ho zacpal. Což my nechceme. My musíme ho vytrikovat tak, aby tady to nezavíral, ale jako by tam nechal tu díru. Ten trik je jednoduchý, já tady přidám trojúhelníky. Všimněte si, tohle není trojúhelník, ale čtyřúhelník a taky mi to nabízí. Když na to kliknu, tak on tady někde udělá diagonálu. Teďka už je tam ten polygon jenom jeden, takže můžu uzavřít všechny otvory. Když tady kliknu někam mimo, můžu si všimnout, že to je celý modrý, nejsou tam žádný černý, teda žlutý čáry. A když tady aktualizuju stav, tak mám jednu skořepinu 000. 000 je důležitý, skořepin může být teoreticky víc, ale u takhle jednoduchých objektů je to většinou jenom jedna. Já to aplikuju, odstraním si původní a jsem v klidu. Když se podívám zpátky na tu kostku a dám ji opravit, tak můžu tady použít taky ty skripty oprav. Takže já udělám akce, já chci odstranění dvojitých, odstranění opravit převrácený, uzavřít běžné díry a jsem v pohodě. Jo, v tom stavu je to správně. Když já to zavřu, dám to znova, tak tady existují skripty oprav, které jsou dva výchozí a jednoduchá a v té verzi v Basic nemůžete dělat vlastní skripty. A to pak tady můžete dát automatická oprava a ten skript pustit. Co se tam děje, je tady tohleto vpravo. Já udělám třeba výchozí a ono to funguje. Takže to jde opravit na jedno tlačítko, což je úplně cool. Když ale otevřu tady toho aligátora,
dám tady repair nebo opravit, dám automatická oprava, výchozí, pořád to dělá něco blbě. Ne všechny objekty jdou opravit automaticky a někdy se stane, že ta automatická oprava vám ten objekt zničí ještě víc, než to bylo předtím. Takže na ní opatrně. Tady ještě poslední věc, kterou vám chci ukázat, a to je Bunny Trouble Piece. Co si na ně můžete všimnout je to, že tady nemá žádný trojúhelník, to znamená z hlediska tohohle čeku je jakoby validní, ale on ve skutečnosti není, akorát NetFab tohle nedetekuje v té basic verzi. Můžete si všimnout, že ty trojúhelníky jsou divný, tady lezou dovnitř, to by neměli z hlediska správnosti meše. Když se podívám, má to dvě skořepiny. Když si je označím, tak jedna je ten zajíček, králíček a druhá je ten spodek. Existuje tady akce, která dělá zpětné průniky objektů, umí je detekovat, oddělit a odstranit, ale neumí to tady ta basic verze, bude vám to tady hlásit, kupte si tu pro, nebo pokud máte tu trial, tak by vám to mohlo fungovat. Tohle jde vyřešit různýma způsobama. Nejjednodušší podle mě je to oddělit na dvě meše. To znamená, tady tuhle tu celou věc dát pryč, tohleto aplikovat, zachovat původní. Mám tady, když tady kliknu na to očíčko, tak nám tady zůstal ten druhý zajíček. Ten si exportu jako STL Bunny Trouble Piece 1. Pak se podívám zase na ten první. Nemusím ho očíčkovat, budu ho opravovat. Tady si smažu zase toho králíka, zajíce, nebo co to je. Odstraním to, dám aplikovat, zachovat původní. A mám tady ten poslední dílek a ten exportuju jako STL. Bunny Trouble Piece 2. A teď mám dvě rozdílný STLka. To STLko má informaci o tom, v jakém je prostoru, to znamená, když je otevřu najednou, tak budou překrytý. Já si tady udělám otevřít pomocí OpenSCAD. Tohleto uložím jako třeba BunnySCAD. Teď si tady tuhletu řádku skopíruju. Dám tam ještě tu druhou. A teďka to normálně vyrendruju. Rendering je finished. Když si tady zobrazím někde drátový zobrazení, to asi úplně nechci. A teď jsem to podělal. Mluvám se. Tak. Každopádně, když to uložím jako STL, Bunny STL, tohle taky uložím. Tak když se podívám teďka do NetFabu, tak ta meš už vypadá jinak. Už tam ty trojúhelníky tady se krásně dělí a je to jenom jedna skořepina. V té verzi Professional tohle to jde udělat v rámci toho programu. Můžete si všimnout, že když tady vezmu tohle, dám to pryč, že tady ten králík prostě takhle krásně skončil. Nepřekrývalo se to. To je ode mě všechno.